jsem nohama zaklíněn, o stůl se opírám. Můj zrak je trochu zakalen, jen já a stůl můj svět. Dav lidí za oknem neleká, stůl ladí mě svým lesklým povrchem. Můj sen se po něm hladce smejchá a strach mizí se šerem. On to udělal silově na Facebooku, jak s tím Olda zachází, ale já bych přišel i tak. A druhé poděkování patří Bidonu, protože ti mi udělali krásné dětství, mládí, i mé generaci, protože ty zábavy, které byly ve starém kulturáku, tak to bylo něco úžasného. A jak tu Olda na začátku říkal, k nám na ty zábavy do kulturáku se sjížděla parta zdaleka a široka. Těším se, že Bidon žije. Loni byla tady Jablunkovanka 25. výročí. Já jsem hráčům na ty trubky prostě z té dechovky řekl, že jsou pro Jablunkov takové rodinné stříbro. A já bych dneska řekl, že Bidoni jsou rodinné zlato. A Jablunkov. Ale každopádně byly to krásné roky, krásná doba a já vám všem za to děkuju a těším se na vaši 50. Díky chlapu. Ale když jsem se dověděl o tom, že těch pokračovatelů bylo 24, tak si říkám, že jsem dost slabý. Stalo by to za nějaký demižon, ale i tak popí popouce močetu. Dobrý večer všem, děkuji za pozvání. Také milé společnosti. Já vzpomínat neumím jak pan Gavlas, jo, protože jsem mladší než 45 let a přeju vám nejenom do 50, ale do 100 v takové kondici, jako jste dneska. Děkuji, že jste. Děkuji a těším se na spolupráci s městem. Děkujeme panu starostovi. Že pan Olivon je starší, nás vlastně od roku 99, jestli se pamatuju dobře, nás vlastně zasvětil do hudby kapelky Deep Purple, Whitesnake, Led Zeppelin, do té doby jsem vůbec nevěděl, kdo to je David Coverdale, že jo? Takže proto tady asi jsme, no, tak bylo by asi dobré, kdyby jsem vlastně tady z tohoto místa, když tady jsem před váma všema, vlastně jemu a celé kapele Bidon, kterou pod tou záštitou té kapele Bidon celou dobu hrajeme. Jsou to asi víceméně tak, jak můžeme zvořit. Pro našeho bubeníka kapele Roberta, určitě pan Přemek Lanc, je tady někde, ještě někde, tady mám. Určitě velký vzor a tak dále, jsem úplně z kapele Life Gang a tak dále. Jsou to pro nás vlastně, nebo byli, jsou pořád velcí vzorové a vlastně díky ním jsme se dostali tam, kde jsme, že jo. Hrajeme nějaké koncerty, hrajeme nějaké festivaly, nahráváme nějaké desky, baví nás to. Takže z tohohle místa pro kapelu Bidon bych jsem chtěl říct, že jim strašně moc děkuju. Já vás tady zdravím všechny. Kolik se tady sešlo lidí a nejvíc, co je úžasné, je to, že Bidoni vlastně fungují už tak dlouho. A já bych chtěl, nebudu to zdržovat, já bych chtěl hlavně popřát, aby víceméně tou muzikou se bavili pořád dál, protože v té dnešní uspěchané době ta hudba je vlastně radost. Radost nejen pro ty lidi i pro ty fanoušky, takže určitě je to úctyhodné, že vlastně název Bidon funguje už 45 let a
přeju jim, aby ve zdraví, hlavně ve zdraví, protože to je nejdůležitější věc, aby pokračovali dál a aspoň ještě další 45 let fungovali nebo měli nějaké následovníky a aby hráli ne dvakrát do roka, ale třeba i 4x, 10x do roka. Takže chlapi, držte se. Jste super. Děkujeme. Chtěl bych říct, že začátky mé asi byly před 15 lety, kdy jsem s Oldřichem a s Petrem Hečkem a s Přemem Lancem začali hrát nějaké takové převzaté věci od Deep Purple a tihle dva byli vlastně ti, co mě naučili trošku hrát v kapele. Chlasta, to je jasný, to k tomu patří, ale chci říct, že nebyt Přema a Oldřicha, tak možná budu někde, těžko říct kde. A tak Jablunkově studio a děkuji moc těmhle dvěma, že mě vzali za pačesy a začali se mnou něco dělat. To je jedna věc. Druhá věc, přeju Bidonu taky dalších 45 let, asi je zbytečné, protože to nedají kluci, ale těch 20 minimálně by mohli dát. Všechny kapely okolí republiky se sjíždějí tady, protože Martin dokazuje to, že tomu rozumí a ten zvuk je fakt geniální. A co by mi chtěli vlastně, za co by mi chtěli Bidonu poděkovat, že oni se to Peronem uvědomují? Bylo taky období, že měl taky ty textarské ambice a strašně moc chtěl s Bidonami hrát. Ale oni tak ty texty vybrali, ale mě do té kapely nechtěli, že jako viděl ten svoje chlopí mezi sebou. A vlastně díky tomu, že oni mě nechtěli do té kapely, tak potom vznikl ten náš Blav. Takže díky bohu chlopí za to, že existujeme jako kapela. A já to chtěl i vašou velkou zasluhu. Na stanovišču leží flaška z nožčice, vylicuju mi um 4 cm z Bystřice. Na zadku rifle za 100 a co šibonův, v úšiskách žmím pipit od bidonův. Rince červoné, ní od pomidorův. Takže děkuji. Učuje se což pomenit o Bidonovce. Já se pamětám toho tak historii, že jsem děšl 1 nebo 2. Vtedy hrali v sestavě Poluš, Koza, Ivan Michalek, Miloš Pindur, Přemo. A vtedy vyšla, v roku Dževněř vyšla deska od Gary Moora Still Got the Blues. A oni se ten pěroní naučili, ten pěšničke Still Got the Blues, tak dobře. Isto, těmtější 2 nebo 3, už se fakt nepamatuju, bo zabava na mostách. A přijechali mi tam, isto kolebou děšnete, a bylo tak, že tam bylo strašně málo lidí na té zabavě. A my tam stoli na tom balkoně, jakže na mostách, že? Tak my tam stoli křičí s kolegami a s koležankami, že? A Bidoni začali hrát to Still Got the Blues. A my tam stoli, všechno dobře zahrali, fakt jako bohu dolů, pánové, to je všechno. Pak něk žiju nám, stola, něk žiju nám, stola, něk žiju nám, něk žiju nám. A ještě raz, něk žiju Bidoni, ještě raz. Ještě raz, niech żyją Bidoni, jeszcze raz, 100 lat.